Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na hru Shakes and Fidget. No my už se můžeme vrnout do hraní, takže jdem na to. Jenom takhle mazlíčky dáme jako první, co jsem si tady šetřil. Tady mám jasnou výhru konečně. To na něho jsem viděl, jak tam problikla ta, co tam je, tak jak se jmenuje, Citron, Citron. A co jsme dostali, ježišmarja, co to bylo? Viděli jste to? To budu muset cenzurovat, jo, protože to je hrozný, fuj. No tak jo, zlatožralož máme 62, wow, to je úplně brutálně už číslo všechno. Ty mazlíci to je úplně na 4 a na 27, ježišmarja, se to zase seká, no super. Tak si ty mazlíčci prostě úplně jedu na pána, no. Jak můžete vidět, tady okolíte se 224. místo. Oh my god, oh my god, ale už jsem bez strany, už jsem jednou byl v top 50, já jsem takhle bylo dlouho. Když mazlíci byli úplně ze začátku, tak já jsem měl asi 50, jakože u někoho tady na 50. A byl jsem normálně 50 na serveru, ale už jako to se ne, tady mazlíci, takhle, no takhle 50, ano, a to jsem měl třeba mazlíčku jenom 20. Ale protože to ze začátku, ano. A teď, tak tady mají 63. A ty úplně neskutečně moc. Houby jsem bohužel nestihl dokoupit, takže nás nečekajte nějaké mega proklikávání, ale máme tady něco našetřeného ze včerejška, z toho, jak to bylo, houbového eventu. A dneska se pokusíme něco sundat a se ještě rychle kouknu do hajzlu. Tam to docela smrdí a C4. OK, to se ještě chvilku počkáme. Tady máme, už jsme zkoušeli demonický portál, už jsme tady u 70. A dámy pánové, já vám ještě něco zapomněl říct. Dneska uvidíte něco, co se stalo tak 1% šejkařů. A to pak ta hudba, jak je takový to puf, tf, ten AeroChart Surface. Tak tam bude tak 10 minut, jo, takže to se pak těšte, to je úplně epické. Ale jako první, a to jsme dneska. Jo, já si pamatuju, to jsme sundali dneska ráno, to jsem vstal klík a pum, a spadlo tady to. A furt to je horší, jelikož to má prostě horší staty než. Takhle, ono to je, má to úplně stejné staty jako co na sobě, ale má to horší brnění. A to já potom nechci, aby se mi zdalo, že bych najednou měl brnění úplně v prdeli. Takže zkusíme ohavnout gremlina, to by jsme mohli vyhrát, až na to, že to je obratník, ale teď ve stěně jsme úplně v. No, víte, jelikož je tam ta bažená gorgona a to je mage. A sice. War proti Mageovi má mega výhodu, ale jelikož tady jsou pomocníci, který seká jak nic, tak to tak lehké není, no. Jako můžem se tady jednou kliknout na ňu. To se prostě, aby všichni kritovali, no a ještě kdyby všichni dali krit, tak jsme to dali. Ale když ona třeba ani nenechá nám dát ránu. Jakože já si myslím, že nebych se tady proklíkal těch 30 tupů, jak to máme, ale to se mi nechce, že jo. Dneska taky jenom jeden fan, jakože ze srandy funny, jak to říct, jsem se úplně zamotal, ale nevím, co vám říkat, ty vole. Jo, protože si tady zkusíme jeden pokus na trýskáče Panty Ridera. A to je co? To je war, máme lepší útočný stat než on. Říkej, že ty dáme trýskáče Panty Ridera, teďka tady dneska odpadím šampus. Protože dneska dáme panové byl v mekáči. A koupil jsem si strašně moc jídla. Bylo to úplně super. A tak to není šance, ale jakože. A je to úplně špatné, jakože máme. Ježi, my ho dáme, my ho dáme! Tryskáč Panty Rider je dole! Dostal jsem se. Dáš si ze mě! Epic naštěstí! Z tryskáče Panty Ridera! Tenhle se musím napít koli z mekáče. To ale snad není možný. Ty vole, takový tryskáč pan trader. Ty. Já bych si řekl, že jsme ho dali, ale prostě takovou. A že bez slotu. Uklidni se. Já jsem musel nasunout do nemocnice a říct, že potřebuji na předpis prášky na uklidnění, protože tohle je šílený. Tak jo, klid, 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 klid. Teď je krás, to je pěkné, to je pěkné, to je pěkné. Teď klikneme. Ježišmarja. Že já to na starý kolena dělám. No nicméně, huj, jsem se právě zanechaný, já mám tady klacka. Ty vole, klacek Van Helsing. Och, to už je úplně jiná liga. Kdybychom, jakože já si myslím, že tam je šance, ale ta je hodně malá, no.
Jedna hubka for fun a potom zkusme jenom věž. Jakože kdyby pat i on, tak já mám už tady vážně nemusím nic dělat, protože už můžu konec videa a máme to. No a teď přežij a kryt. Aha, ok. Tak na klacka si ještě chvilku počkám, myslím, že tak levelu 155 to sundáme, no. Ale tak to bylo epické, já to jsem ani neměl v plánu, že ho sundáme, to prostě mu tak jakože jen tak for fun zkusíme toho a toho a toho a prostě on to spadnul do prdele. Ale mám chuť zkusit pajaťu pasáka. Ale to bude asi ještě snad těžší, on má hrozně velký ten... Oh, neříkej, že dáme i jeho, že to já už bych neměl na to. Ok, tak na pětě, tak se sundá vás na 260, nebo tak něco. Ale záleží na kláse samozřejmě. Myslím si, že s Lukem ho lidi sundávají ještě o 20 levelů dál, protože to prostě nejde. A zase, aby jsme věci uvedli na pravou míru, tak je v hor v tomhle levelu asi nejlepší klása. Když se takhle vezmeme, tady najdeme klidně 250, no. To je zrovna aktivní člověk, ano? A koukejte se, i když je o větší level. Sakra. To je nějaký čarifuk, to je zase nějaký scam, tyjo, bán mu dejte. Ten tak strašně štve, že se mu staví pevnost na další level. Nebo se staví dva týdny a vy tady pamatujete úplně všechno plné a vypadá tak nějaký bezděši. Tak to bylo epické, ale ještě se můžu dokonce vylepšit pomocníky, doufám, že to nikomu nezhorší. Nikomu to nezhoršilo brnění, super. Zkusíme si Petra Vlka. Petr Vlk. To je ještě furt docela dobrý, kdyby mohl to být nějaký jiný Petr. On třeba Pepa z Depa. Tak jo, zkusíme to, to je podle mě docela marné, ještě si počkáme. Já si myslím, že se s ním ještě půjde. Jakože, můžu to na ně proklikat nějakých 30 důb a potom by pravděpodobně padnul, protože by Kunigunda se jenom pochlapila a dala by kryt za 9 milionů a vyhráli bychom to, jo. Protože na těch dvou zóna má rozpil asi 5 000, takže to je jasný potom, no. Jsi to viděli, tak musíme... A jakože bereme hodně, ale stále se jde pozorním pokus, protože na tom nechci dělat všechno. I když vím, že za 5 levelů ho dám bez hub, prostě na free pokus, ano. Co se mi právě na tom strašně nelíbí, že já vlastně teď klikám, dá se říct úplně zbytečně do videa. A teď ho dáme. Takový shit. Mrnáči ten epic ani nedej tady, to mi třeba lino z popelnice, protože to budu radši. Ale toto se mi líbí, protože klacek to je frajer. A to je dobrý shit, to absolutně nechci. No a pro jistotu už se radši přesuneme na další postavu, než to všechno rozbiju. Úplně mi teď zase budou komenty typu. No, poslat na všechno rozbíjí a takové sračky, no ale už se na to těším, ty vole. Ještě než vám ukážu, co se tady stalo, ještě bych vám chtěl poprosit jednu věc. V minulém videu jste měli napsané, co jste měli vidět, abyste mě v ukazovkách podpořili. Tak zkuste si pustit ještě jedno celé video a někdo tam je napsané, to nechci zopakovat, ano? Možná, že někdy ve videu to bude ještě napsané jednou, takže jestli si to podpořit, to samozřejmě zadarmo, žádné hubky ani peníze po vás nechci. A asi nějak takhle. Takže mám tady lakotného gremlina. To je úplně jasná výhra. No, je hospoda samozřejmě. Tyjo, to bylo úplně 100% real, úplně tyjo, jak většina pranků a to, nebudu nikoho jmenovat. Jaku, hopa, je online, wow. To je jakože, furt to není žádná sláva, ale pokud lidi chcete být u mě v cechu, u mě ve fans cechu, tak nás můžete psát. Jo, až vlastně jsem měl ukázat to, co jsem vám sebou chtěl ukázat. Když někomu padne kytara, má radost. A co, když někomu padnou dvě kytary? Tomu se, dámy a pánové, říká business z Černobylu. Ale když se na to takhle kouknu, vím, že tahle má větší damage, ale tahle má prostě větší rozptyl. To je prostě holý fakt. Tak to nikdo nezmění, takže tady ta je pro mě lepší. Ale je to kytara, takže to si nechám. A mám nějakého veru, to je asi jasná výhra, mi to byla s vodou. Ale jelikož já chci trošku lepší fight, tak si dáme ze zemí. Bude zajímavé, ale já vím, že to vyhráme, jelikož... Je to projedeme, to bylo úplně jasné. Náš pěskoník je něco jako, jak to říct. Prostě je to úplně nic, on nám nic nedělá, on tam jenom už je takový nahit. Ale koukněte se na to, jo, jeden klik, nezájem, druhý klik, a teď si koukněte, jo. Oh yeah! Prostě to je frajer, ten kulolam, tam všechno rozdrtí, jo. Kulolam. Jenom je velká škoda, že u těch mazíčků není nějaký popis vtipný. Něco ve stolik máte epiky, ano, třeba tady je tlačítko lehkosti na zesilovači, má 11 poloh. Tady bylo prostě kulolam, rozdrtil kule a potom by bylo tam něco stejný komu, ano. Něco takového. A to je podle mě škoda, to by tam bylo, kdyby to tam bylo, to by to bylo bé, super. Ať teda zkusíme jeden fight, tady na Soreno, i když jsem se včera utočil, nedal jsem ho. Jakože to war, mám větší útočný atribut. Co to je za černou magii? Já mám větší toto, než on má obratnost. Mám větší
Dobrá, to sešel má sílu. Má dokonce větší a výdrž, než on má. Mám si tam ještě štěstí, ale tak to není všechno. A prostě to je úplně ty vole jiný vesmír, co to je? OK, tak stanou se i horší věci. Ale mám tady toho velzo bosa, já dneska už to vaše sundáme, a jestli pane kytara, tak já si dneska koupím asi. Jsem mohl dneska koupit, ty vole. Jestli ten vás bych si mohl koupit. Zase řekl jsem čerdeskou klobásu, ale to už bych si zase opakoval. Ale levák hrůza, ten už je zase nepadne, takže to je jedno, jen tak for fun pokus. Já si budu žále na tom, na... Jestli jsme ho sundali asi ve 212. S vorem, protože jak jsem říkal, vor je prostě lepší. Vor je prostě nejlepší klása. Vor a Luke jsou pro mě nejlepší, ale vor je prostě úplně nejlepší. Pro mě taky Mage úplně nejhorší klása, ale kdybychom ho vybrat jako klasu, by zrušili, tak určitě Mage. Protože bez Mage, oh, my to dáme, ježišmarja. A máš už se dneska budu muset něco koupit k jídlu. Ježišmarja, my ho dáme, my ho dáme. My ho dáme, my ho dáme prostě úplně na fajerovku. Ježiš, no nedáme ho, my ho nedáme. No, ježišmarja! Ježišmarja! Ježiš! Já jdu se zavolat na linku bezpečí, já už tohle nemám na tohle, to je zdražný. Když jak se fičet vydírá, abych si dobl houby. Tak to znova. Tak jo. Kliknu, nebo ne, necháme to taky puštěné, aby jsme natáhli čas ve videu a mělo to, jak to se tomu říká, aby se tam nahrávalo víc reklam, však vy víte. Vždycky se to necháme puštěné, to zase nedáme. Ježi, a tak dej mu kryt. Ona když já nám kryt, tak na úplně mega, a když já nám kryt, tak to je úplný papež. Tuhle zbraně bych se měl dát na ránu, ty vole. Ježi, a teď dej vyhnutí. A teď už ho sejmi. Že mám už to nemám nervy. Ok, dáme do kolika? 15 hůb, něco takého. A tady máme osminou Adriánu 66% a jsme na 50, že takže to úplně v prdeli. Tak jo, a jak se máme toho s pomocníčkama, jakože docela vída, a tak ta kytara, to je úplně epické, že jo. Co je napište, kolik jste měli max kytar v inventu, ok, tak já si myslím, že taky jednu max. Možná jsou ty nějaký výjimky, které měly dva. A frajer, fajn se tady frajer, měl tři, ok? Takže peklo bylo ze boss 3, 2, 1. Teď, ten, tohle je jedna ze zbraní, která se mi nejvíc líbí. Když je naštěstí, ok? Když na to, že ty zbraně naštěstí, tak on má štěstí docela neštěstí, ok? Tak to dám jak nic. Tak to dám jak nic. Nějak minulé video, tak vyšlo jakoby strašně pozdě. Já jsem udělal dva dny. A to proto, protože bylo dlouhé. Já jsem ho editoval asi během 2 hodin, ale tak to není ještě tak hrozné. Ale ten render mi zabral asi 5. Protože můj komp už není to, co bejvalo a už je to prostě bída. Ale musíme se dneska Belzebosem. Já to všechno nebudu klikat na přeskočit, protože to potom si hezky vychutnat, jako sundáme. Kryt. Jak jsem řekl. Kryt. Vyhnutí kryt. Vyhnutí kryt. Vyhnutí kryt. Hnutí, jak se říká, kryt? Ježišmane, on dal pěkný kryt. Tak já nemůžu nikdy dát prostě. To je nějaká černá magie, ok. Dáme, tamhle pokus už přeskočíme. A já jsem tak myslel, že teď už jsem chtěl s vámi pustit tu písničku. Aero Short Surface, jak to to víte, však víte co. Ale prostě najednou nás bude 7 mega, pane bože. Ok, další pokus. O, pěkný kryt na začátku, to je nejlepší, protože... O, dva kryty na začátku. To vám totiž hned potom zvětší, to je ten damage tady ten, jakoby... Každý damagem se, jakoby, každým hitem, prostě tím vystřelením, nebo jak tomu říkáte. Tak se zvětšuje tady to čísílko, ano? A čím větší dost to máte, tím se to zvládne za tu celou zvětšit. A vyhnutí. Za tu dobu se to zvládne zvětšit, To je jo, posmutlej mi takový lejna. Vyhnutí, kryt. Vyhnutí, ježišmane, tak ok, ještě dám pár pokusů. Já prostě si sundat, já nevím proč, ale na tom vorovi, tak to bylo úplně easy. Ok, uděláme to trošičku, oh, Jerry online! Oh, ježišmane, to skoro máme další level. Ok, možná, že kdyby jsme zkusili něco zázračného, tak to možná dáme. Co je on? On je ten silák. Že jo, tak dáme 900 tisíc do síly, třeba to pomůže. Pojď. To dáme, pojď, dáme. 800, bych chtěl víc trochu. To nepomohlo, pojďme vůbec. I když kdo ví, že mám teď možná větší síla, větší stílu, než obra... Ne, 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 štěstí, ano, štěstí nemám. A, tak jsem trošku přetáhl. Do 5 mega byste mohli dát třeba, že obratky. Já tam to tohle přepísk, úplně největší frantat, jo. Ach, sláva, sláva, sláva. A takhle jeden pokus na obludu a potom to asi zabalíme.
Já vážně volám na linku bezpečí, protože tohle nemám. Halo, dobrý den, je tam linka bezpečí? Dobrý den, co si přejete? Radši ne, to nemá smysl. Ty vole. Poslední hůbka do toho obluďáka. To je prostě úplně hrozná, ta nejhorší věc v Shakes and Fidget, obluda. Ježišmarja. Nemůžeš ještě nechat Markovi jednu ránu. Hele, já to nechám, protože já tady si mi něco jako 15 po všech postavách. Kdyby náhodou se stalo zázrak a tady mi padne nějaký úplně krásný epic, třeba vůzelka. Představte si teď, že by to teď si koukete, no. Teď takhle rozkliknu, tady bude vůzelka a já najednou nebudu 15 zub a budu se zabít, protože to je prostě se zabil. To by právě asi dobil houby, ale to je prostě bylo něco hrozného, ano, takže to nechce, aby se stalo, že jo. Takže radši toho necháme a půjdeme další postavou. Když teď nám 220 už se tak blíží. Jsem tak sice nejlepší postava, ani nejhorší. Jedno z nejhorších, když to takhle shrneme. Když uvedeme věci na pravou míru, takhle. Takhle, máme tady úplně zračky, úplně nejhorší vybavení, všechno. Až na tu kosu, to je pěkná, co mi líbí. Jsme s tělem a tady to taky vůbec špatné. Až na to, takhle. Máme tady libovou auru v záchodě. A tam můžeme hodit něco, co nepotřebujeme, myslím, že tohle je horší drokam. Tak ho tam prostě hodíme. A máme tady, až budeme sprchovat na úru 13, já vím, že to furt není 100% epic, ale šance tam je, a to by nebylo vůbec špatné, kdyby něco pěkného padlo. Mám tady sice dvě houby, a to je vážně hodně málo, ale máme se ještě free pokus, takže vlastně jsou tři, a ještě tady můžeme zkusit tady toho potvoráka. Tak to 10% musíme ubrat určitě, jak jsem řekl. A slepý obrače nožů se taky mohli dát. Když to je obratník. Krása, padl taky úplně super. Když myslím, že za 180 jedničce, to je dost velký zpoždění. Ok, zkusíme, postava nám blikla, krása. Už jsem napsal do chatu, to je nejlepší, for fun, tam napíšu hezky toto. Tak se na to musí lidi. Ok, další pokus na Gloma Liliput, a když jak jsem viděl videa, tak vždycky lidi na Glomovi Liliputovi proklíkají úplně tisíce hůb a stejně nepadne. Jo, jak jste viděli teď. Poslední pokus, bože. Může se lepší tady ty potvory. Myslím, že tohoto tady toho, nevím jak se jmenuje, to taky nedáme, takže kouslivě se zkusíme. Doufním, že Kunigunda, bůh Shakes and Fidget se na nás obrátil. A to chci vidět úplně celé, jak to sejmeme. Oh, krása. Ještě jednu ránu mu nech, přesně tak. Už jsem ten Bert ubral mega hodně. Má jako plná klasika, úplný lejno sebral. Tak to Kunigunda musel vzít úplně mega hodně. Protože ona bere úplně strašně málo. Kvěle se, 200 tisíc, ano a... Oni, ty vole. To se muselo úplně brutálně vyhýbat. No si řekla... Klik těch vyhnutí sakra dala. Protože má 50% na vyhnutí, ano. To je takový shit, ale tak jakože... Taky mohlo padnout něco horšího. A na Kunigundu se to určitě hodí. Protože Kunigunda vážně je úplně nejhorší postava, takže aspoň že to. Radši se přestanu na naši postavu, tady zbytečně nezhoršíme. Většina lidí o tom asi neví, ale začal jsem novou sérii na španělské S11. Jelikož tady nejsou úplně největší levely, já tady samozřejmě nepojedu něco jako byla s dědou na TV2, ale jelikož jsem se za 2 nebo 3 dny dostal do 15 tisíců, což vůbec není špatné. Tak jsem se rozhodl, že tady prostě mám sérii, založil jsem tady úplně primitivní cech, tady jsou nějaký banáni, jakože žádná sláva a takhle. Takže pokud prostě chcete, tak pište, rád vás pozvu do cechu, už se to tady trošku rozjíždí, no. Jakože samozřejmě je to teprve úplně jakože noob level cechu, tady nehodlám houbařit ani korunu, doufám, že to kine, to je prostě tak jakoby for fun play. Pravděpodobně tady ani nic nesundáme, ale takhle, máme poměrně dobré věci, jakože už se to zlepšuje takhle. Tady můžeme nahodit obratnost, protože je to furt lepší nic. A tuto, pod tím se neskrývá, škoda. OK, tady asi nebude žádná sláva, všechno úplně zase na nic, klasika. OK, takže kdybyste chtěli na S11 španělskou, tak pište do komentáře. Tady teprve máme jenom 10 míst a je nás tady 9, takže když někoho vyhodíme, jo. Já tady ještě vlastně můžu darovat něco do cechu. No, furt nám to ještě prostě tady úplně začínáme, ano. To můžete vidět podle levelu, ale tak, jak tak. Jednak to je ze svého oblíbeného vara, protože to je prostě nejlepší klása. A teď se zkusíme smrtku, kterou určitě nedáme, jelikož na smrtku potřebujeme tak level 20.
I když nám bude vor pěkně krytovat, tak to stejně nedáme. Kryt. Já to nechci klikat houby, takže dám jenom jednu. Ach jo. Tak to nepůjde. Kryt. O, tak to je marné. Ok, tak smrtka si ještě furt bude žít. Takhle tady ještě hodíme pár questů, takže jako já se říct, že jsem tady pro těch chvilku začal. Takže ty levely stojí za nic, moje album je úplně nejlepší na světě, koukajte se. To je nejlepší, já si tohle úplně miluju, koukajte se, takhle prostě tady nic není. Ale když jak ještě furt pište, už jsem to řekl asi 10krát, tak jsem to do komentáře, ale myslím, že to furt je málo, takže čím víc, tím líp. Nezapomněl jsem ani na Speedyho, naši 28, kde se nám to pomalu rozrůstá, už náš cech a tak dále a tak dále. To zase nějaký úplně šun, tak hodíme quest, ale tady je jiný problém. Už to mám auru 7, jsem splachoval, vlastně to jste vlastně neviděli, ale to jsem říkal na videu. A tady zkusíme zautočit na Kruga, to úplně projedeme, no super. Ok, jsme nás nedali, tla, sláva. A až jsme bestie, já si myslím, že u tu bestie už jsou šance, protože jednou jsme dali 11%. Schválně si to dáme. Kryt, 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 konečně, kryt. O, to nebylo špatné, kolik tady zůstalo? 11%, jak jsem říkal, jsme vzali. Takže tady už to začíná i pomalu šance, já vím, že 11% je vlastně úplně nic, to 1%, to bych musel usundovat ty vole rok, ale je to furt lepší než nic, no ne, že ne. Ale jako už tady nechci prohlídat ani houbu, to tady zkusíme kostěného bojovníka jen tak for free. For free, jen tak for fun, by se spíš dalo říct. Kryt. Pokud nedáme tak 3 kryty a on nám nedá ani jeden, tak to prostě je bez šance. Jak jsem řekl. Dokonce na Speedy jsme překonali posmu, takže to je prostě úplná bída. Já jsem mohl to, že když jsem Speedy ho měl poprvé, tak to snad bylo o 3 levely hůř nebo tak něco. A prostě on jde úplně prostě drifty a prostě všechno překonává. Jelikož je to prostě v tady ten moment, tak je Mage určitě nejlepší klas. A potom když ve vysokém levelu už není. Schválně test na posmu, kdo vyhraje, on nemá ale posmá líky, takže to je vlastně docela easy. Kryt. Teď vlastně se dá říct, ani nevím, za koho se modlím, aby dal kryt. OK, tady prostě jednoznačně Speedy vyhrává. A teď to důležitější. Máme tady líky? Máme. V hezlu? Máme. Masíčky? Můžem spláchnout, jo. Masíčky určitě můžem spláchnout, ty vole, zase. Tidy, zničil všechny, úplně sláva, nahodíme to nazvonila. Tady v chatu se nic neděje, znamená povíš nějakého typu klápka na důstojníka, jenom svěťák a tady je vulkanický duch, furt jenom svěťák lehčí, ale zrovna minulá video, jak jsme úplně sudovali neskutečně moc sponzemi, to poručuju pozřít, tak teď už vlastně nejde skoro nic sundat. No, vy to vidíte, vlastně nejde. Ještě jeden for fun pokus, for fun, už to není for fun pokus, už to je for houbička pokus. Creed. Přece jenom máme menší útočný stát a máme i menší výdrž, takže to je prostě nemožné. Nemožné se stalo skutečností. Boj zblízka, to je záruka zábavy. Zív. OK. To je prostě nějaký podezřelý. Ten Speed má nějaký cheaty nebo co. Drak šílenství. Máme vulkanického ducha. Jakože nechtěl jsem, ale dneska jednou zkusím. I když vím, že to je marné, protože to je prostě úplně mega těžké. Vy musel na to all crit raid. Crit. No a prostě to nejde, jak jsem řekl. I když nám to šlo, kdyby tady, ale to bych tady potom měl tak dvě houby, a ne 274. Jsme na naše postovy. Oh, pošta bliká. To už to byl nějaký fanoušek. No, hodíme na kvary, hodíme ospadu, klik. Oh, tady to vždycky hodíme, 61 XP, check 1000, to je málo. Oh, 14 000, ten speed nám brutálně utek. Teď si musíme zvučit na speed, zvláště jak to dopadne. Začínáme první, to je nějaké podezřelé. Řekněme, že na speedem nemáme očerovaný. Já jsem nějaký šun, musí venku řvát z popelnic, řvát, raštit z popelnicí, doufám, že tam nebylo slyšet, protože to bylo úplně neskutečně na hlas. Je, potom nějaký dobrý drahokám, půjde to lepší, tak ten ale nechce se mi to přesazovat. Ale blikám ta pošta, co to asi bude? Já mám takovou radost, že mi bliká pošta, ale to se mnou ok. Ty vole, tady bychom mohli, no je, myslím si, že prohráme, ale zkusit to můžeme. Vlastně nějaký boom, mi dopíše 101 a určitě to je stín, no a tady nemám ani 60. Tak je podezřelé, prosím tady to. No a tady tak myslím, že můžeme zkusit nějaké to podzemko. Tady máme obřího, ne to je obří drak, aha, tak už nějaký obr. Drak chladuje, že má to se na Speedem sundal včera a písečnou bouři. Písečná bouře je mají, takže to nechci zkoušet. Draka chladu, schválně. To je poměrně zajímavé, ale furt si myslím, že prohráme. Jelikož máme menší útočný stát
Ale mám zase víc výdrže a víc štěstí. A mám menší obrany stat než on. Takže to asi projedeme jak nic. To asi budeme muset počkat, no. Myslím, že takhle 117 osm dáme, nebo ono by stačilo vyměnit jednu věc, nejlíp zbraň, protože naše zbraň taky není úplně největší sláva. Není tady něco? Není, jo, to není úplně špatné. Možná, že to vezmu i. Se napište do komentu, mám to brát, lidi. Napište, posmo Berto, anebo posmo Neberto. Jo, díky. Video už je úplně mega u konce. Na USA 10, na kterým jedu vlastně to bez podzemek, tak máme tady, podívat se, samoboj cechu kliknu, možná se to bude nějaká sranda. To byl 100% vyhraný souboj. Tady ty souboje jsou úplně strašně vtipný, jelikož to vždycky utočíme na cech, který nikdy celý není online. Prostě ta USA 10 je tak mega un-online, jak to jenom říct, prostě není online. Tady prostě nikdo není online, to je úplně super. Musíme se udělat nějaké doplnění albumu, nebo jak bychom to mohli nazvat. Tady máme 22, a to je nějaký český klan. A tady je máme, jež myslím si, že toto je nejlehčí. Jo, my už to vyhráme. Tak máme level 30 a jestli nás dá level 20, tak je to prostě hambaroka. To je prostě tím, že nesu nám ty podzemkám. Já si myslím, že by to bylo celý projel. Tak levelu 30 mám tak 3 epiky odhadem, ano. Myslím, že s těma 3 epiky bych hned začal všechny drtit. Když se na to s fakt sváně koukneme, tak uvedete se level 30, úplně takový trosečník a tady jsme mi level 20. Ty vole, žádný level 30 široko daleko. A tady nějaký je. Ten sun dával podzemí, ale to je zase starý, ještě z doby starý. Žádný level 30 bez podzemek není, co? No, ale to je úplná bída, už na to radši kašlu. No, co to nenuje, ale jak skočilo. Když máme zase se cenzurovat, to je super. Ale teď Janko je z toho, teď Janko je z té sirenátky španělský, to je zase nějaký bůh. Tady je Strider, a ne žádný Janko. To se může stát jenom Šejkovi. Já se vám ho učím, takže čau. Čau a pište dobrý komenty.